Dáš si poslouchat? Dělej už mám možná. No, Matej, jen mu dej. Ukáž, jak se to dělá. Natáčíš celou dobu? No? Ne, už ne. Chceš mi to půjčit do hodiny? Jak si? Matej, přehraj mi to, co teď dělal. Prej na té Kassandře, prej vole, to se hodí tímhle způsobem, jako. Ukáž, Kryčáku, jak? Co? Co mám ukázat? Jak to dělají kluci na Kassandře? Takhle. To ne. Zdravíčko. Máte zatancuj ještě, ať na tom videu je něco zajímavého. Máte. Pojď Matej, rozjeď to. Počkej. Teď jde ten. Kdo? Máte, tam nejdeš vidět. Máte, to si necháš? Já ho pošlu někam. Nechám.